Hele, máš tady pavoučka. Hele. Dobrý. Co jsi to udělal? Pustil jsem do přírody. Jsme tady. Kde? Tady. A děláme to, co děláme. Točíme videoklip. Roky jdou, pojďme za to vzít. Výborně, máme krásný počasí a jsme tu hezká bandička. Už víš, kde nás najdeš. Tady půjdem. V tom to je, prostě se procházíš po téhle planetě. Klidu najdem a společně si zahrajem. Říkaj, že nám půjel vlak, co mířil rovnou na podlak. Další snad. Bolí tě prdel? Čau. Černá, ale byl vítr. Vítr strašil. Každý má to rád. Vole, ale to je dobrý pivo. Ty vole, Star, tak jsme se tady sešli v Říměžicích v Lomu a je to úplně skvělý, protože točíme videoklip a zároveň vlastně nic nemusíme hrát, protože tady jenom jsme a to je to, co nám jde nejlíp. Máme tady i herečku. Ta jediná může hrát. A my jenom sedíme a bavíme se. A Finovi to fakt strašně sluší. Jo, děkuju. Honzovi taky. Všem nám to sluší. Právě když jsou dobrý lidi a dobrá nálada, tak to všem sluší. To je základ. Cokoliv jako je potřeba udělat, tak vždycky dělá jako Matěj Hrášku a já. Protože kdykoliv se zvedne ruka, že potřebujeme pomoct něčím, tak nikdo, všichni odcházejí, utíkají, nikdo nic nechce dělat. U táboráku s kytarou a v zádech s řekou. Jsme ten klipek s kapelkou Housewood Orchestra, to je jasný, že jo? A jmenuje se to Jízdní řád, tomu říkáme vlak. A prostě, ať se vám to líbí, je to dobrý, no. Čau. Známe i ty, kdy nám. A právě tady, tyhle kluci z kapely, tady budou hrát. Vede tady kolem nás plno světel, krásná atmosféra Lomu a já se na to strašně těším, protože kluci jsou strašně fajn a on dobře se mi s nima dělá. Budeme natáčet v rámci toho klipu poslední záběr, poslední scéna, strašně důležitá, takže se strašně těším a doufám, že to vyjde. U táboráku s kytarou a v zádech s řekou ospalou, každý má to rád. Skončili na dně tady toho skvělého jezírka, no, bohužel, ale člověk musí něco obětovat pro umění, je to těžká dřina. To je příjemný, hodně sluníčka, žilo to dobrou atmosférou, až jsem se z toho připálil strašně, ale to už k tomu patří. Super. Skvělý, krásně jsme se tady vykoupali, jo, a výborný pivo jsme tady měli. Bylo to jako zážitek, no, v Říměžicích, paráda.